Hezký den vám přeji všem. Vítám vás na pátém jednání zastupitelstva města Benešov nad Ploučnicí. Dle prezenční listiny je přítomna nadpoloviční většina zastupitelů a podle jednacího řádu je dnešní zasedání usnášení schopné. Omluveni jsou pan doktor Slavík a paní magistra Tojmarová. Oznámení o konání zasedání bylo vyvěšeno na úřední desce a vyvěsních plochách města. Konstatuji, že z jednání je pořizován zvukový záznam, který bude zveřejněn a zároveň je zasedání streamováno online. Zápis z minulého jednání byl řádně ověřen, bez námitek a připomínek. Vážení zastupitelé, než začneme schvalovat program, dovolte mi, abych vás informoval o tom, že pan Filip Ušák rezignoval na mandát zastupitele ke dni 24.8. roku 2022. Prvním náhradníkem v pořadí je pan inženýr Jiří Chaloupka, kterého tu vítám tímto. Mandát zastupitele má od 25.8. letošního roku. Aby však inženýr Chaloupka mohl vykonávat svůj mandát, je nutné, aby složil slib člena zastupitelstva města Benešov nad Ploučnicí. Nyní přednesu slib a následně požádám pana inženýra Chaloupku, aby předstoupil před zastupitelstvo města a slib na mikrofon stvrdil slovem slibuji a podepsal znění slibu, které bude založeno jako příloha k zápisu k dnešnímu zasedání zastupitelstva města. Tak jestli mohu, tak slib zní takto. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města Benešova nad Ploučnicí a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. To bych tedy poprosil pana inženýra Chaloupku, aby předstoupil před zastupitele a složil slib. Slib. Děkuji. Děkuji. Zastupitelstvo města bere na vědomí složení slibu zastupitele Jiřího Chaloupky. My vám děkujeme tímto. A nyní můžeme přejít k samotnému jednání, které má navržený program takto. Za prvé zahájení návrhové komisi, za druhé kontrola usnesení z minulých jednání zastupitelstva města, za třetí zpráva kontrolního a finančního výboru, za čtvrté organizační záležitosti, za páté diskuse, za šesté závěr. Já bych si s dovolením dovolil navrhnout malou úpravu a jako bod 2 zařadit územní plán města Benešov nad Ploučnicí, protože je zde přítomen pan inženýr architekt Daniel Wagner, zástupce děčínského magistrátu, který je pořizovatelem územního plánu. Tím pádem by navržený program byl takto: za prvé zahájení návrhová komise, za druhé územní plán Benešov nad Ploučnicí, za třetí kontrola usnesení z minulých jednání ZAM, za čtvrté zpráva kontrolního a finančního výboru, za páté organizační záležitosti, za šesté diskuse a za sedmé závěr. Kdo je pro takto navržený program jednání? Všichni přítomní členové zastupitelstva, já vám děkuji. Návrh na usnesení zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje program zasedání v předloženém znění, to jsme si teď odsouhlasili. Zahájení návrhová komise. Jako zapisovatelku jsem určil paní Pavlu Gerhardovou. Jako ověřovatele zápisu, pokud budou navržení zastupitelé souhlasit, pan Radek Provazník a pan Martin Werner. Kdo je pro takto navržené usnesení? Kdo je pro, kdo je proti? Zdržel se pan Werner. A pan Provazník, omlouvám se, neviděl jsem.
Jako člena návrhové a volební komise si dovoluji navrhnout paní magistru Černou, pana magistra Jakuba Zeleného a pana bakaláře Radka Práška. Kdo je, pokud navržení členové souhlasí, kdo je pro usnesení zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrhovou a volební komisi ve složení paní Černá, pan Zelený, pan Prášek? Všichni členové, nebo zdržel se někdo? Nebo je někdo proti? Takže všichni přítomní členové zastupitelstva. Děkuji. A pod číslo dvě, a tím je dlouze připravovaný a očekávaný územní plán města Benešov nad Ploučnicí. Já bych rád přivítal pana architekta Wagnera a tímto bych ho poprosil, jestli by nám k tomu mohl říct pár slov, jelikož územní plán město připravuje, to doufám si říct, už sedmým rokem, tak už se v tom samozřejmě se to splývá, bylo tam spousty různých kotrmelců a zdržení, tak jestli bych mohl poprosit pana Wagnera o pár slov k tomu. Dobrý den. Takže když budeme mluvit o tom časovém údaji, tak úplně první zmínka územního plánu pořízení je v roce 2012, kdy bylo schváleno zastupitelstvem žádost na magistrát města Děčín o pořízení územního plánu. Teď už se nacházíme úplně v poslední fázi. Po veřejném projednání byly vyhodnoceny připomínky a učiněn návrh rozhodnutí o námitkách, které dnes budou bodem programu. A následně bude v případě souhlasu samozřejmě vydán územní plán města Benešov nad Ploučnicí. Co se týče toho konkrétního data platnosti, ve chvíli, kdy bude vyvěšeno opatření obecné povahy na úřední desce, 15. dnem nabývá účinnosti. To je asi tak vše. Já vám děkuji a předpokládám, že k tématu územní plán určitě budou dotazy. Vidím majitele zahrádek, předpokládám, že budou mít dotazy týkající se přeložky 1/13 a vůbec zásahu územního plánu nebo navrženého územního plánu do této lokality. Tak jestli máte někdo něco k tomuto, pan Daniel, jestli můžeme poprosit o mikrofon pro pana Daniela. A pane Wagner, jestli vás můžu poprosit, když tak pojďte takhle k nám, aby, protože vy samozřejmě odpovíte nejfundovaněji, jak je to jen možné, jako pořizovatel územního plánu. Dobrý večer. V tom dokumentu, který teď je teda na obrazovce, který jsem objevil dneska na internetu, protože dříve to tam nebylo, ať jsem hledal, jak jsem hledal, tak jsem si tam dočet, že magistrát zaslal městu nějaký dopis, ve kterém je psáno o tom územním plánu a je tam v té jedné části, že jsou tam uvedeny připomínky nebo vypořádání připomínek, jo, jednak těch obyvatel, co jsou u Teska a jednak základní organizace Českého zahrádkářského svazu, že jsou uvedeny v nějaké příloze. Příloha žádná není, nikde se nic nenašlo. Ani základní organizace neobdržela písemně nějaké vyrozumění o vyřízení té naší námitky. Tak bych chtěl vidět, jak to dopadlo teda, kde se o tom rozhodovalo a proč. To není nikde veřejný k dispozici, aby jsme viděli, proč se ta námitka zamítla.
Děkuji za dotaz. Zeptám se nejprve paní magistry Čvančerové, je možné, že jsme neměli materiál zveřejněný na stránkách, nebo paní Gerhardové? Přílo tam není kvůli osobním údajům, teď mi bylo řečeno. A teď bych poprosil... Já vám ještě něco k tomu řeknu, jo? Ano. Já jsem zjistil asi před týdnem, že má být zastupitelstvo. A to jsem zjistil pouze z toho, z té složky zastupitelstvo, kde jsou ty uvedené datumy těch, které už byly. A pak je tam tučně vytištěné datum 12.9. Tak jsem se pídil dál, kde k tomu něco najdu. Bohužel jsem nikde nic nenašel celou dobu. A pak jsem začal sjíždět veškeré složky. A zjistil jsem, že na úřední desce asi až ve čtvrtém nebo pátém odkazu ostatní je oznámení, že bude zastupitelstvo. A byl tam jenom plakát. To znamená, že tam byl jako ten program, že to bude zastupitelstvo a tak dále. Tak jsem hledal pak dál v dokumentech, jestli tam nebudou ty podklady k těm jednáním. A bohužel ještě v pátek jsem tam nic nenašel. A dneska ráno, když jsem otevřel počítač a šel jsem do těch dokumentů, tak jsem tam najednou viděl přehršel dokladů, které se tam dali. Já myslím si, že to je nezodpovědný tohleto, dávat to tak dlouho, to samý zašít někam, jo, kde to člověk nečeká, oznámení, že bude zastupitelstvo, místo aby to bylo na první stránce, co se otevře, kde jsou různé informace, co se bude dít, jo, ale že tam bude zastupitelstvo, to tam prostě není. To považuji za zásadní nedostatek v komunikaci města s občany. Tak a to považuji za poměrně vážné upozornění, takže bych poprosil paní Čvančarovou, aby se k tomu vyjádřila. Tak já bych sem ráda upozornila, že ty materiály byly zveřejněny 5.9. týden před zastupitelstvem ve složce zastupitelstvo. Jinak na úředních deskách po městě je plakát a plakát je na úřední desce, která je rozdělená podle, jestli je to veřejná vyhláška, podle názvu, kdy ostatní, je všechno ostatní, co nejde zařadit před ty vyjmenované body. Plakát tam byl týden před zasedáním zastupitelstva, tak jak hovoří zákon. No, byl na úřední desce, ne? Ano, a na té úřední desce. No, my zveřejňujeme na úřední desku. Proč nebyl v té složce, hned když se to otevře, ty informace? Tam máte informace, že bude výluka, tamhle z Rumburka. Ne, Daniele, to je zpravodajství a aktuální informace k ostatním věcem, než k informacem o úřední desce. Proto úřední deska má samostatnou sekci. Já myslím, že tohle téma si necháme potom na diskuzi a budeme pokračovat dál v projednávání územního plánu. Tím bych chtěl poprosit teda pana Wagnera, jestli by se mohl vyjádřit k otázce pana Daniela. Ocituju ze stavebního zákona zřízení o územnímu plánu, paragraf 52, odstavec 4. Ke stanoviskům, námitkám a připomínkách ve věcech, o kterých bylo rozhodnuto při schválení politiky územního rozvoje nebo při vydání územního rozvojového plánu, zásad územního rozvoje nebo regulačního plánu vydaného krajem se nepřihlíží. Ten obchvat 1/13 je trasa nebo koridor, který přebíráme z nadřízené územně plánovací dokumentace a námitky a připomínky se musí směřovat na zásady územního rozvoje vydávané krajským úřadem. Takže nemůžeme řešit v podrobnosti územního plánu to, co řeší nadřízená dokumentace. To znamená, že jako město Benešov v podstatě nemá možnost toto nikterak ovlivnit, protože to z nadřízené dokumentace vychází, že už s tím kraj takto plánuje. Rozumím tomu takhle. Námitky a připomínky jednotlivec má uplatňovat vůči krajskému úřadu, který vede to řízení o zásadách územního rozvoje. Ano, ano. Děkuji. Má ještě někdo nějaké dotazy? Pokud ne, přistoupíme k samotnému hlasování.
Ještě pan provazník. Dobré odpoledne. Já bych se chtěl ještě asi zeptat na to, že teď se to blíží vlastně do nějakého toho finále po 7 letech. Jestli by město počítá s tím, že do budoucna by vydalo nějakou brožuru nebo nějaký vlastně přehled, aby ty jak zahrádkáři, tak i běžný občan, který by o to měl zájem, potažmo noví zastupitelé, měli možnost za to nějakým způsobem nahlídnout. Nebo aby to měli v nějaké možnosti se v tom jakoby podívat, kdyby se jich někdo zeptal z občanů a tak dále. My jsme o tom dneska mluvili, součástí smlouvy je i vydání územního plánu, ale dal bych raději slovo panu inženýru Sternerovi, který připravuje záležitosti kolem územního plánu města Benešov nad Ploučnicí. Ten územní plán jako takový, dobrý večer, bude po jeho schválení, respektive vydání a uplynutí 15-denní lhůty opatření obecného povahy umístěn na internetových stránkách města. Jak textová, tak grafická část. A počítá se s vydáním tištěné podoby? Tištěná podoba je součástí smlouvy o dílo se zhotovitelem firmy, která vlastně prakticky zpracovávala ten územní plán, takže je tam asi dodání 3 kopií. Je to dáno ze zákona, jedno paré je v tištěné verzi v dispozici na stavebním úřadu města Benešov nad Ploučnicí, jedno paré je na odboru územního plánování magistrátu města Děčín, jedno paré je i na krajském úřadě odboru územního plánování. Je to všude, je to jakoby duplicitně, i tyhle organizace to mají v elektronický i v tištěný verzi. Pak ale asi není problém udělat kopie z toho a rozmnožit si to vlastní cestou. A samozřejmě občané mají právo kdykoliv přijít a nahlédnout do toho a pořídit si z toho údaje. To je mi jasný, ale ještě se zeptám, jak obsáhla je ta brožura nebo to pare, jak jste říkal, aby zase se netisknul nějaký fascikl papíru. Vypadá to asi 80 stránek A4 plus výkresy formátu A1. Obrovské výkresy. Není to jednoduché ani pro toho občana se v tom úplně orientovat. Jsou tam různé barevné odstíny, každý má pod sebou něco jiného. Zeptám se pana Daniela jako za zahrádkáře. Měli byste o to zájem aspoň v jedné podobě to vytištěný, nebo stačí vám to v té elektronické podobě? Má smysl to tisknout? Dobře, tak pak je to zbytečné. A elektronicky to bude na webu města Benešov nad Ploučnicí. Takže pokud nikdo nemá žádné dotazy dál, tak bych se pustil do návrhu na usnesení, tak jak je máme předloženy. První. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí bere na vědomí vypořádání připomínek ke společnému jednání o návrhu územního plánu Benešov nad Ploučnicí a vypořádání připomínek k veřejnému projednání návrhu územního plánu Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města, děkuji. Druhý návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí rozhodlo nevyhovět věcně shodným námitkám číslo 1 až 3, 5 až 8, nesouhlas vlastníků parcel při vjezdu do města v ulici Děčínská s řešením přivaděček přeložce komunikace 1/13 k veřejnému projednání návrhu územního plánu Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, já vám děkuji. Návrh na usnesení číslo 3 zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí rozhodlo nevyhovět námitce číslo 4, nesouhlas zájmové organizace, Český zahrádkářský svaz, doufám, že to základní organizace Český zahrádkářský svaz Benešov nad Ploučnicí s umístěním koridoru
1/13, znemožnění využívat vodní zdroj, pěstovat ovoce a zeleninu, rozvíjet zahrádkářské osady, k veřejnému projednání návrhu územního plánu města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, já vám děkuji. A poslední, čtvrté usnesení zní, zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí vydává územní plán Benešov nad Ploučnicí a pověřuje starostu a místostarostku města k podpisu příslušného opatření obecné povahy. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní členové zastupitelstva, já vám děkuji. Chtěl bych poděkovat panu architektovi Wagnerovi, protože nebylo to jednoduché a myslím, že všichni, kteří na tom pracovali, odvedli obrovský kus práce. Tímto bych chtěl poděkovat i panu inženýru Strnadovi. Děkuju. A jsme u bodu číslo 3 a pan Provazník ještě. Já mám takovou jenom technickou, proč není online přenos na stránkách města? Tak to bych se zeptal, jak přenášíme. Takže vracím se k bodu číslo 3 a tím je kontrola usnesení z minulých jednání zastupitelstva města. Ke kontrole nejsou žádná ukládající usnesení. Bod číslo 4 a tím je zpráva kontrolního a finančního výboru. Zprávu kontrolního výboru máme v materiálech. Pokud někdo má nějaké dotazy, pokud nikdo žádné dotazy nemá, návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí bere na vědomí zprávu kontrolního výboru. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města, děkuji. A jsme u zprávy finančního výboru, taktéž máme v materiálech. Máte někdo nějaké dotazy? Pokud ne, tak dám hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí bere na vědomí zprávu finančního výboru. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města, já vám taktéž děkuji. A jsme u organizačních záležitostí. Začínáme revokací usnesení ze zastupitelstva z roku 2021, ze 7.9. Tím je usnesení zastupitelstvo města schvaluje čerpání investičního úvěrového rámce na akci oprava chodníků ulice Táborský vrch. Došlo k situaci, kdy jsme měli uzavřenou smlouvu se zhotovitelem, nicméně v době, kdy už měla být stavba takřka ke konci se chýlit, zhotovitel přišel s dodatkem ke smlouvě, tím dodatkem bylo navýšení ceny cirka o 500 000 a prodloužení termínu o 2 měsíce. My jsme na takto předložený dodatek nepřistoupili a chodník jsme začali budovat ve spolupráci se stavební firmou pana Vopaska. Nicméně pan Vopasek nedisponuje technikou, takže jsme to udělali tak, že jsme materiál koupili na město a v podstatě dopravu a bagr taky na město. A došlo k tomu, že máme najednou spousty fakturací, ale pro banku a pro úvěrový rámec je to nepřijatelné, oni potřebují mít jednu fakturu. Takže bychom vás chtěli poprosit o to, že si zrevokujeme usnesení a ty prostředky nevyužijeme z úvěrového rámce, nevyužijeme na chodník na Táborském vrchu, ale použili bychom je na cestu v ulici Komenského, která právě proběhla tou přirozenou formou, že jsme měli jednoho dodavatele, máme jednu fakturaci. Poprosil bych paní Slukovou, jestli jsem něco zapomněl. Je to v podstatě víceméně
účetní operace, kdy nepoužijeme ty peníze na jednu akci, ale použijeme na druhou. Pak jsou tam ještě pan tajemník. Aby jsme úplně nedehodnostňovali firmu pana Opaska, že nemá techniku, nemá dostatečnou techniku, on prostě samozřejmě techniku nějakou oplývá, ale aby jsme jako úplně... Jo. Bagr nemá. Jo. To znamená, že některé věci už jsme měli vyfakturované v opravě chodníků a zídek. Na to jedna faktura byla na Táborský vrch, ta byla ve výši 274 620 korun a ten rozdíl bychom přefakturovali na tu ulici Komenského, ať banka dostane prostě jednu fakturu a ne výpis o převozu štěrku z bodu A do bodu B. Nebo máte dotazy k tomu? Mohu usnesení přednést tak, jak jsou navržené? Takže revokace usnesení, bod číslo 5.1, revokace usnesení číslo 137/2022. Návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí revokuje usnesení číslo 137/2021 ze dne 7.9.2021 v tomto znění. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje čerpání investičního úvěrového rámce na akci opravy chodníku ulice Táborský vrch ve výši 1 217 584 korun 16 haléřů. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni zastupitelé města, děkuji. A související bod číslo 2 s tím je: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje čerpání investičního úvěrového rámce ve výši 1 217 584 korun 16 haléřů takto. Za prvé oprava chodníku a zídek v ulici Táborský vrch ve výši 274 620 korun 33 haléřů a za druhé oprava cesty v ulici Komenského ve výši 942 963 korun 83 haléřů. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni členové zastupitelstva města, já vám děkuji. Tak, bod číslo 5.3 je rozbor hospodaření za období duben až červen roku 2022 a tady bych dal s dovolením slovo paní Slukové jako šéfka finančního odboru, to nám to osvětlí nejlépe. Hezké odpoledne. V materiálech máte rozbor hospodaření za období duben až červen, kdy příjmy byly naplněny na 55,68 a výdaje na 47,20. Rozpočet máte zpracovaný v tabulkách, je tam položkové třídění, to jsou modré záložky a pak ty podrobnější čtyři červené, kde máte rozepsáno i dle jednotlivých odborů. Takže v případě, že máte nějaké dotazy... Máte tam vždy to čerpání 1 až 6. A kolik zbývá z rozpočtu dočerpat? Protože jsme v dobrých číslech, daří se nám plnit rozpočet jak na příjmové straně, tak samozřejmě i na té výdajové, tak si myslím, že by neměl být problém vzít nebo schválit rozbor hospodaření. To skutečně jsou to jenom závazné ukazatele nebo ukazatele toho, jak se čerpá a jak se investuje a hospodaří se z prostředky města. Máte někdo k tomuto bodu nějaké dotazy? Pan inženýr Chaloupka? Já spíš... Jo, tak můžu. Ten leden až červen, protože to je první pololetí, to je nějaký standard, který teďka v polovině září, že se probírá jenom první pololetí. Já vím, že pro banky se sestavy teďka za první pololetí odevzdávají v září, ale přece jenom jestli
je nějaká možnost nahlídnout i do nějakého července, srpna a tak dále, protože to už určitě je možnost daleko. Nahlédnout dokonce i do srpna. Dneska jsme zrovna seděli ohledně rozpočtu a pošleme vám, no, pan tajemník, odkaz, kde lze najít vlastně čerpání k srpnu. Děkuju. Jestli to půjde nějak udělat? Každý měsíc to rozebíráme, samozřejmě. Jo, věřím tomu. No. Jo. Ono jde o to, že my musíme skloubit jako termíny zasedání zastupitelstva s těma jednotlivýma čtvrtletíma, no, a teď vlastně jsme se sešli v září a schvalujeme pololetí, no. A vlastně v prosinci bude třetí čtvrtletí a to čtvrté je až vlastně součástí závěrečného účtu v následujícím roce. Ale jinak každý měsíc sedíme nad rozpočtem a ty materiály jsou k dispozici, máme, jsou k dispozici. Samozřejmě. Samozřejmě kdokoliv by měl o to zájem, není to nic tajného. Takže pokud nikdo nemá další dotaz k tomuto bodu, tak návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje rozbor hospodaření za období duben až červen roku 2022. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, já vám děkuji. A přecházíme na rozpočtové opatření číslo 6. A zase bych dal slovo paní Slukové. Takže to rozpočtové opatření číslo 6 vlastně spadá do pravomoci zastupitelstva, protože se týká změny závazných ukazatelů rozpočtu. Takže jako první rozpočtová změna je posílení výdajové části rozpočtu v kapitole lesní hospodářství z té příjmové, kde vlastně máme vyšší příjmy, než byly plánované z prodeje, a tím, že se více těží, tak jsou samozřejmě i vyšší náklady. Dále s tím souvisí i DPHčko, odvod DPH z příjmu z prodeje dřeva, kde se samozřejmě plánuje nějaký odhad, ale během roku se toto číslo mění. Rozpočtová změna číslo 3, posílení výdajové části rozpočtu v kapitole veřejné osvětlení, opět zase z příjmové části rozpočtu, příjmy z prodeje dřeva, tam prostě každý měsíc nám posílají nové výše záloh na veřejné osvětlení, takže tím, jak jsme to propočítali, tak by nám ten rozpočet do konce roku nestačil. Další rozpočtovou změnou jsou přijaté finanční dary na úhradu nákladů, které souvisí s konáním slunovratu, celkové výši 72 tisíc, takže vlastně navyšujeme jak příjmovou část, tak výdajovou. Dále máme odměnu od ČSOB pojišťovny hasičům za pomoc při účasti při nehodách ve výši 78 400, takže tato částka jde hasičům do rozpočtu. Dále máme úpravu závazných ukazatelů rozpočtu, a to je v objemu zase neinvestičních a investičních výdajů, to jsou vlastně ty závazné ukazatele, kdy ale během roku se zjistí, že některý výdaj není investiční, ale je neinvestiční a naopak, takže to je pouze účetní záležitost, je to plus minus, jenom pro vlastně to, aby to bylo v souladu s účetnictvím. Rozpočtová změna číslo 7, to je zase máme na projektové dokumentaci finanční prostředky a ty se potom přerozdělují podle zase zákona o rozpočtové skladbě, podle na ty paragrafy, které se toho výdaje týkají, takže to je zase účetní záležitost. Pak rozpočtová změna číslo 8, to je dotace od podpůrného garančního rolnického lesnického fondu. Zase je to podpora pojištění ve výši 47 775 korun. Dále jsme dostali od ministerstva financí ještě doplatek dotace ze státního rozpočtu, to je vlastně vyrovnání daňových ztrát v souvislosti s vyplácením kompenzačních bonusů ve výši 8302 korun. A dvě dotace od Ústeckého kraje, první se týká obnovy ovocného sadu pod vrchem Ostrý ve výši 75 tisíc a ta druhá dotace je vlastně na turistický přístřešek při té cyklostezce Ploučnice. Tak, máte někdo nějaký dotaz k tomu rozpočtovému opatření číslo 6? Pokud ne, návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje rozpočtové opatření číslo 6.
kdo je pro takto předložené usnesení. Všichni členové zastupitelstva města, děkuji. A jsme u bodu 5.5 a tím je převod z fondu na obnovu bytových a nebytových domů v majetku města. Dal bych slovo paní Slukové, protože a panu Strnadovi, protože jsou to víceméně spojené nádoby. Tak paní Sluková, jestli může. Takže vlastně odbor MIŠP nám jako finančnímu odboru zaslal požadavek o čerpání našeho fondu pro rozvoj bytového a nebytového majetku města, kdy máme vypsáno přesně, jakých bytových jednotek se to týká, v jaké částce a kdo je zhotovitelem. Takže vlastně na tento, to je vlastně zvláštní účet, na který se převádí příjmy z nájemného, které jsou potom použity ty vlastně na obnovu a rozvoj toho města. Jestli k tomu pan Strnad ještě něco? Vesměs se jedná o vlastně obnovu bytového fondu formou oprav, výmaleb, společných prostor, bytových domů a je tam i vlastně jak tam je to osazení vlastně chodníků v ulici U Skládky a v ulici Krátká, tam je ten zadní trakt, který se vlastně rozpadá. Je tam i osazení měřáku na radiátory do ulici Sokolský vrch, kdy vlastně i v rámci úspor při topení a při současných cenách vlastně jsme přistoupili k tomuhletomu postupnému nasazování tady těch měřáků. Je to víceméně jsou to věci, jakoby, které se jsou potřeba jednou za čas udělat u jakéhokoliv objektu a jejich postupnou obměnou vlastně každý rok se tady to činí. Tak. No v podstatě ty prostředky investujeme zpátky do těch domů. Máte někdo k tomuhle bodu nějaké dotazy? Pokud ne, návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje převod peněžních prostředků z fondu obnovy bytových a nebytových domů v majetku města ve výši 531 575 korun na výdajový účet číslo 48 22 431/0100. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, já vám děkuji. A jsme u rozpočtového opatření číslo 7 a to je usnesení spojené s předešlým usnesením. Dám slovo paní Slukové. Takže to je následná rozpočtová změna týkající se toho předešlého usnesení, kdy my máme prostředky toho fondu alokovány na položce 81.15, což je financování, a z něj vlastně převedeme a posílíme rozpočet odboru MIŠP na položce 5171, to jsou právě opravy a údržba. Takže pokud máte, nebo respektive nemáte nikdo nic k tomuto bodu, tak návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje rozpočtové opatření číslo 7, a to převod peněžních prostředků z fondu na obnovu bytových a nebytových domů v majetku města ve výši 531 575 korun do rozpočtu odboru MIŠ podle paragrafu 3613. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni zastupitelé města, děkuji. A jsme u bodu 5.7 a tím je rozpočtové opatření číslo 8. A zase bych poprosil paní Slukovou, aby nám to objasnila. Takže toto rozpočtové opatření vzniklo zase na základě požadavku odboru MIŠP, kdy navrhují navýšit programovou dotaci určenou k opravám domů v městských památkové zóně města o 64 tisíc korun. A částka bude vlastně převedena z provozních neinvestičních výdajů z toho odboru MIŠP. V podstatě to je navázané na další materiály, které tady máme. 4 žadatelé požádali o příspěvek z programu dotace
regenerace městské památkové zóny a tak, abychom mohli všem víc říct, tak nám tam chybělo těch právě požadovaných 64 tisíc korun. Máte někdo k tomuhle bodu nějaké dotazy? Pokud ne, tak návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje rozpočtové opatření číslo 8. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, já vám děkuji. A teď bychom vás rádi požádali o zařazení rozpočtového opatření číslo 9. A tím je odměna našim dobrovolným hasičům za zásah v Národním parku Československé Švýcarsko. Dneska jsme seděli u rozpočtu, počítali jsme, jako můžeme si dovolit dát hasičům 50 tisíc korun s tím, že následně by pan Buchta jako velitel to rozdělil podle hodin a podle odvedené práce, tak aby tam bylo nějak spravedlivé. Já zatím jenom říkám, čeho se to týká. Pokud máte někdo nějaké dotazy k tomu, pan Radek Prášek. Tak dobré odpoledne. Já bych chtěl taky samozřejmě poděkovat hasičům za jejich skvělou práci a za nasazení v Národním parku Český Švýcarsko. A chtěl bych poprosit Františka, jestli by nám mohl tak krátce shrnout vlastně to jejich nasazení, jestli materiálově, jestli přišli o nějaký materiál, nebo jak jsou na tom se stavem techniky, jestli nepotřebují i v tomhle směru nějakým pomoct. A tak to bych chtěl slyšet a samozřejmě k tomu rozpočtovému opatření, tak samozřejmě souhlasím s odměnou pro hasiče Benešova. Děkuju, tak já předtím, než bychom dali hlasovat o těch návrzích, tak bych dal slovo Františkovi, ať řekne maličkou zprávu, nebo jak uzná za vhodné. Dobré odpoledne. Tak co se tam dělo, to asi všichni víte, to jste sledovali ze zpravodajství. Teď odpovím spíš na to, ohledně té techniky, tak škody na technice a ostatním vybavení k tomu dnešnímu dni, nebo co se počítalo, tak je nějakých 504 tisíc na naši jednotku, ale veškeré náklady budou uhrazeny krajem, teď se ještě dopočítávají vlastně ostatní ty, takže vlastně na město nepůjde, my jsme si nakoupili akorát, co bylo potřeba, aby jsme dovybali auta, takže jsme z našeho rozpočtu využili nějakých 106 tisíc teď na to nejnutnější a budeme čekat samozřejmě, až kraj teď pošle ty prostředky, aby se mohli toho. Jinak největší poškození, nebo jakoby co bylo, tak bylo spíš ošacení, ty ochranné pomůcky, na cisterně, na Tatře, tak byla škoda asi 100 tisíc. A to jsou asi největší takové položky. Ta by se měla vrátit ve středu, teď ono 3 týdny, tak je v opravě, protože to své pomocí jsme to nezvládli, takže šla normálně jakoby do firmy, která se zabývá tou opravou. Ale říkám, veškeré náklady budou kompenzovány krajem, takže město vlastně to nezatíží. Tak děkuju. Máte někdo nějaké dotazy? Takže návrh na usnesení, první návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje zařazení bodu rozpočtové opatření číslo 9 do programu jednání zastupitelstva města dne 12.9.2022. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, já vám děkuji. A druhé usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí projednalo a schvaluje rozpočtové opatření číslo 9. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, já vám děkuji. A samozřejmě děkujeme tímto i našim dobrovolným hasičům. Jsme u bodu 5.9 a tím je veřejnoprávní smlouva číslo 4/2022 odboru MIŽIP o poskytnutí dotace z rozpočtu města v rámci programu regenerace městských památkových zón 2022. Těchto bodů týkajících se regenerace městské památkové zóny máme poměrně hodně.
Je to až do bodu 5.17, takže jdeme na to. Jsou vlastníci objektu pod kostelem, záměr byl schválen a teď už jde pouze o to uzavřít smlouvu. Kamčo, máš k tomu něco? Tak dobrý večer, já bych jenom chtěla říct, že tato veřejnoprávní smlouva se týká příspěvku z Ministerstva kultury na kulturní památku, kterou vlastně mají, kde jsme v minulém zastupitelstvu vlastně schválili povinný příspěvek za město. Takže tato veřejnoprávní smlouva pokrývá jak příspěvek z Ministerstva kultury, dotaci, tak náš povinný podíl 10%. Tak já děkuji slečně Zárubové. Máte někdo k tomuto bodu nějaké dotazy? Pokud nikoli, tak já začnu s návrhy usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrh veřejnoprávní smlouvy číslo 4/2022 odboru MIŽIP o poskytnutí dotace z Ministerstva kultury České republiky a povinného spoludílu města mezi městem Benešov nad Ploučnicí a manželmi trvale bytem kostelní 71 407/22 Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města. A druhé usnesení v této záležitosti. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 4/2022 odboru MIŽIP o poskytnutí dotace z Ministerstva kultury České republiky a povinného spoludílu města mezi městem Benešov nad Ploučnicí a manželé trvale bytem kostelní 71 407/22 Benešov nad Ploučnicí a pověřuje starostu města jejímu podpisu. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, děkuji. Bod 5.10. Žádost o poskytnutí dotace z programu obnovy městské památkové zóny týkající se opravy fasády manželem Čo. Máš k tomu něco? Jenom řeknu, že se teda jedná o rodinný dům v ulici Sokolovská, číslo popisné 105, kde bude za finanční spoluúčasti města opravena fasáda. Bude to ta přední část a pak ten štít z boku. Máte někdo k tomuto materiálu nějaké připomínky? Pokud ne, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležící v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí ve výši 100 000 korun českých na akci oprava fasády na domě číslo popisné 105 ulice Sokolovská 407/22 Benešov nad Ploučnicí manžel trvalé bytem Sokolovská 105 407/22 Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní členové zastupitelstva, děkuji. Navazující materiál k tomuto usnesení je veřejnoprávní smlouva. Poprosím slečnu Zárubovou, jestli nám k tomu něco řekne. Aspoň k těm prvním, a ty následné už budou prostě se opakovat, takže tam už asi to budeme moct prostě projet rychleji. Takže veřejnoprávní smlouva vlastně uzavírá vztah mezi žadatelem a městem, kde vlastně je vyčíslená ta dotace 100 tisícová a je tam minimální částka, kterou musí doplatit ještě vlastníci objektu. Stačí vám to takhle? Není to poprvé, kdy to děláme. Návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrh veřejnoprávní smlouvy číslo 5/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí a trvale bytem Sokolovská 105 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, děkuji.
Navazující bod k této veřejnoprávní smlouvě je: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 5/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí a trvale bytem Sokolovská 105 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležící v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí a pověřuje mě jako starostu k jejímu podpisu. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, děkuji. Bod 5.12. Žádost o dotaci z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. Tady se jedná o opravu fasády v ulici Děčínská pro pana. Takže obsahem žádosti je opět oprava fasády, bude se opět opravovat přední část a obě postranní části. Tady jsou do dotace zahrnuty tři části fasády. Je to vidět, začíná se to. Jo. Máte někdo k tomuto bodu něco? Takže návrh na usnesení: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí ve výši 100 000 korun na akci Oprava fasády na domě číslo popisné 25 ulice Děčínská 407/22 Benešov nad Ploučnicí pro pana Jostrvale bytem Děčínská 25 407/22 Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni členové zastupitelstva, děkuji. Bod 5.13, zase je to s tím spojené, asi není potřeba slečnu Zárubovou, jelikož se to stále opakuje. Návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrh veřejnoprávní smlouvy číslo 6/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí a je trvale bytem Děčínská 25 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležící v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni zastupitelé, děkuji. Související usnesení: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 6/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí, trvale bytem Děčínská 25 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí a pověřuje starostu města k jejímu podpisu. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní členové zastupitelstva města. Bod 5.14, žádost o dotaci z programu. Žádost podal pan trvale bytem Sokolovská 115. Tak zde můžu? Ano. Zde mají podali žádost o dotaci na opravu přední části fasády. Jedná se pouze o první nadzemní podlaží, o nátěr oken v prvním nadzemním podlaží a nátěr střechy. Bohužel to přízemí se zatím opravovat nebude. Ten gabřinec není úplně šťastná volba, ale zatím aspoň drží. Jsou tam objekty například naproti, tam nedrží už vůbec nic. Máte někdo k tomuto bodu něco? Pokud ne, návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí ve výši 100 000 korun na akci Oprava fasády, nátěr oken a střechy na domě číslo popisné 115 ulice Sokolovská 407/22 Benešov nad Ploučnicí, trvale bytem Sokolovská 115 407/22 Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města a k tomu navazující veřejnoprávní smlouva.
Pokud nikdo nic nemá k tomu, tak já bych přečetl dvě usnesení, o každém samostatně budeme hlasovat. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrh veřejnoprávní smlouvy číslo 7/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí, trvale bytem Sokolovská 115, 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní členové, děkuji. Usnesení číslo 2 k tomuto bodu. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 7/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí, trvale bytem Sokolovská 115, 407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí a pověřuje starostu města k jejímu podpisu. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, děkuji. A jsme u poslední žádosti o dotaci z programu obnova nemovitostí ležící v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. A tím je výměna oken, respektive oprava fasády a výměna oken na domě číslo popisné 73 v ulici Kostelní pana... Tak, pan měl zájem o příspěvek od města na výměnu oken a opravu fasády. Ve všech předchozích žádostech jsme vyhověli v maximální možné výši, což je těch 100 tisíc, ale u téhle to bohužel nejde, jelikož mi přes výzvy nedodal smlouvu o dílo se zhotovitelem. Takže prozatím jsme se rozhodli, že bychom mu přispěli na výměnu oken a pak bychom mu buď dali prostor, aby žádost doplnil do příštího prosincového zastupitelstva, kde by ale bylo opět potřeba ten program navýšit o nějak o tu finanční částku a poté bychom mu mohli přispět i na fasádu, anebo by měl prostor prodat žádost i v příštím roce, pokud bude program opět vypsán. Pan Prášek. Já bych se chtěl zeptat slečny Zárubové, jestli nějak reagoval na ty e-maily nebo vůbec odpověděl, co vám na to řekl, že nedodal smlouvu? Ano, byl u mě několikrát jsme si dopisovali. On mi pak přinesl ne smlouvu o dílo, ale uzavřel vlastně jakoby dohodu o provedení práce, což on jakoby fyzická osoba úplně nemůže, protože by musel za tady tu dohodu potom odvádět finančnímu úřadu nějaké částky, což asi nevěděl, když tu smlouvu uzavíral, tak jsem mu radši řekla, aby jí vzal zpátky a ani nikde nezveřejňoval, jelikož by to pro něj nebylo nejvýhodnější. A právě jsem mu řekla nebo nabídla, že bych tam zatím dala ty okna, než to doplní, a poslala jsem mu i nějaký mustr z obyčejné smlouvy o dílo, aby ji mezi sebou uzavřeli. Tam byl spíš problém s tím zhotovitelem, který nereagoval, i přestože jsem mu psala SMSky, volala, tak domů vlastně moc nebyla. Říkala jsem, i ty si radši nechci najít někoho spolehlivějšího na tu práci. Děkuju, to je škoda. No. Je to velká škoda, protože zrovna tato ulice Kostelní by se to zasloužila, ale věříme, že bude pokračovat dál a město mu bude vycházet vstříc do výše plné částky, kterou umožňuje program obnovy nemovitostí. Máte někdo k tomuhle bodu něco? Pokud ne, dovolil bych si navrhnout usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje poskytnutí dotace z programu obnova nemovitostí ležící v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí ve výši 22 000 korun na akci oprava fasády a výměna oken na domě číslo popisné 73 ulice Kostelní 407/22 Benešov nad Ploučnicí pro pana Jiří trvale bytem Kostelní 73 407/22 Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní členové zastupitelstva a na to navazující veřejnoprávní smlouva. Návrh na usnesení zní.
Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje návrh veřejnoprávní smlouvy číslo 8/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí a trvale bytem kostelní 73/407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, děkuji. A na to navazující usnesení zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy číslo 8/2022 odboru MIŽIP mezi městem Benešov nad Ploučnicí trvale bytem kostelní 73/407/22 Benešov nad Ploučnicí o poskytnutí dotace z programu Obnova nemovitostí ležících v městské památkové zóně Benešov nad Ploučnicí a pověřuje starostu města k jejímu podpisu. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé, já vám děkuji a jsem rád, že tuhle část mám za sebou. Jsme u bodu 5.18 a tím jsou záměry prodeje pozemků a tím prvním záměrem je prodej pozemku parcela číslo 682/58 a záměr prodeje pozemku parcela číslo 682/36 v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Jestli se nepletu, to jsou pozemky, které nás požádalo Povodí Ohře. Jsou na ulici Heřmanovská, město k nim nemá přístup, jsou to v podstatě břehy a Povodí Ohře by si je rádo spravovalo samo. No, máte někdo k tomuto bodu něco? Pokud ne, tak návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 682/58 o výměře 234 metrů čtverečních a parcela číslo 682/36 o výměře 68 metrů čtverečních, vše v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města. Dalším bodem je záměr prodeje pozemku parcela číslo 682/18 o výměře cca 223 metrů čtverečních taktéž v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Jedná se o zahradu, jedná se o bytový dům v soukromém vlastnictví, kde vlastníci mají nějaké sdružení, předpokládám, a město za tímto domem vlastní zahradu. Nemní k tomu samostatný přístup a vlastníci nemovitosti požádali o to, zdali by město neprodalo jim zahradu, tak aby ji mohli užívat a nemuseli platit městu pravidelné nájemné a mohli si tam dělat, co uznají za vhodné. Považuji to za logické a měly by se tyhle ty záležitosti postupem jako uvádět na pravou míru. No, je to vlastně vedle rybníčku na Českolipské ulici. No. A není to nic velkého. Máte k tomuto bodu někdo? Takže pokud nikdo nic, tak návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 682/18 o výměře 223 metrů čtverečních v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města, děkuji. Tak, další záměr prodeje o výměře 115 metrů a teď mě Táborský vrch. V ulici Táborský vrch jsou pozemky města,
které sousedí s pozemky majitelů daných nemovitostí. A zrovna tento pozemek je ve svahu, je to v té horní části. Majitel by si tam rád na svoje náklady zřídil parkovací místo. Všichni známe situaci s parkováním na Táborském vrchu a myslíme si, že každé jedno parkovací místo, které by uvolnilo prostor na parkovišti pana Moravce, bude ku prospěchu věci. Bohužel nevíme, jak se ta věc do budoucna bude vyvíjet, ale ať se vyvíjí, jak se vyvíjí. Ten pozemek není nikterak velký, je ještě rozdělen tím schodištěm, takže město tam v podstatě může akorát sekat, to je tak jediné, co tam můžeme vykonávat za činnost. Máte někdo k tomuto bodu něco? Pan provazník? Já samozřejmě ruku zvednu pro to, aby se to prodalo, ale zrovna Táborský vrch mi teď přijde, že s budováním toho nového parkoviště, které tam na začátku na tom nejsou úplně špatně, co se týče odstavování aut. To jsem jenom chtěl dodat. Naproti tomu sídliště je na tom hůř. Je to pravda, nicméně pokud to parkovací místo u toho domu jde zřídit, tak zájem majitele objektu je parkovat místo prostě u baráku, no. Ale jinak jsme samozřejmě rádi za tu odstavnou plochu, protože každé parkovací plochy jsou ku prospěchu věci. Pokud nikdo nemáte nic k tomuto bodu, dal bych hlasovat o usnesení. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí schválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 1347/1, část o výměře cca 115 metrů čtverečních, v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé. Děkuji. Pak zde máme materiály, kde máme trochu problém se schválením záměru. První materiál, část o výměře 100 metrů čtvereční, by měla být ulice Volkerova. Majitelé bytových jednotek nás, nebo respektive majitel nás žádá, abychom mu prodali část pozemku. Město tam vlastní něco přes 3000 metrů čtverečních a on chce z toho koupit malý díl. Nám se úplně nechce to takhle jako rozparcelovávat, rozprodávat, protože prostě to za chvilku nebude mít žádnou hlavu patu. To tam můžeme rovnou zřídit zahrádkářskou kolonii a pustit to takhle. Samozřejmě mají možnost si to od města pronajmout a tu svoji činnost tam vykonávat. Pan provazník? Chci se zeptat, jestli se jedná v novém územním plánu o možnost výstavby rodinných domů, tady ta část? Ano. Tak pak je to rozumí to neprodávat zřejmě, nebo... Tak, máte někdo k tomu něco? Pokud ne, tak návrh na usnesení zní: Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí neschválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 1156/1, část o výměře 100 metrů čtverečních v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé. Následují tři body, které jsou v podstatě totožné a jsou velmi podobné tím, že máme v Nádražní ulici. Město tam má pozemek o výměře přibližně 5700 metrů čtverečních. Zase jsou tady tři žadatelé, co tam mají zahrádku a každý z nich by si rád od města odkoupil nejlépe jako uprostřed, prostě tu svoji zahrádku. Nepřijde nám vhodné takhle velký pozemek rozdělit. Samozřejmě nikdo nevíme, jaké potřeby města budou v letech následujících. Zase mají možnost si to pronajmout, už to pronajímají leta, hospodaří si tam tak, jak potřebují. Takhle velké pozemky bychom rádi zachovali v celku. Pan Prášek. Tak tady v tomto bodě bych na rozdíl od toho předchozího nesouhlasil s
tohleto, za tou kolonkou vlastně v té nádražní ulici, to je pozemek, který už se k výstavbě vůbec nehodí a naopak by se právě hodil pro založení nějaké malé zahrádkářské kolonie, alespoň pro ty obyvatele, kteří tam bydlí v té zástavbě staré. A pokud by se třeba udělal pruh, který by měl šířku jako tyto dvě zahrádky nebo tři, já ani nevím vlastně, která je která, protože v tom materiálu se ty fotografie opakují, takže ani nevím, čí je čí. Ale pokud by se tam udělal takovýhle pruh a vznikly by tam třeba další dvě, tři místa pro budoucí zájem o odkup, tak věřím tomu, že by se ten zájemce určitě našel. Pan provazník? Já se dokonce domnívám, že tady ten pozemek je už těma zahrádkama takový rozparcelovaný. Tam jsou točí zahrádky, které jsou v majetku města, to jsou tyhle, o kterých se bavíme. A pak tam v rámci vlastně těch bytů a těch bytů, tam je vlastně i to, že oni k tomu bytu mají i zahrádku. To znamená, že tady třeba tyhle ty tři jsou města a tam ty jsou v jejich vlastnictví. To znamená, myslím si, že taky bych souhlasil s Radkem Práškem, že tam se nejedná o nějakou velkou plochu, protože když oni to mají ve vlastnictví a tady se jedná o tři zahrádky, tak si to město podle mě jako do budoucna nijak nepomůže. Myslím si, že to vždycky zůstane rozkouskovaný a na výstavbu nevhodný, ale to je jako můj názor jenom. Samozřejmě každý na to máme možnost úhlu pohledu. Nám přijde, že 5700 metrů čtverečních v celku na rovině ve městě Benešov je v podstatě zácnost, protože tady rovná plocha takhle velkého výměru prostě není a už vůbec ne v majetku Benešova. Takže samozřejmě jsou prostě úhly pohledu. Já z principu opatrnosti držme si to. Je dost možné, že přijdou potřeby, požadavky na výstavbu a budeme pak nakonec rádi, že tady takovýhle prostor máme. Nikdo těm žadatelům neznemožňuje to užívat jako zahrádku za podmínek, myslím si, že takřka ideálních. Máme náhled na to? Nebo jako z katastru? Je tam v podstatě zasíťování celého toho pozemku, je tam příjezdová cesta, nevím, doba je turbulentní, může být požadavek na výstavbu, nevím čeho, raději bychom to nechali v celku. Dejme hlasovat. Nemáte nikdo nic dalšího? To znamená, bod 5.22 a tím je záměr prodeje části pozemku parcela číslo 453/1 o výměře 118 metrů čtverečních v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí neschválilo záměr prodeje pozemku parcela 453/1, část o výměře 118 metrů v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Pan Neliba, pan Zdobinský, paní Černá, pan Werner, pan Buchta, pan Zelený, já, paní Kulíková. Proti je pan Kačer, pan Prášek, pan Provazník a zdržel se pan Chaloupka. Další bod, záměr prodeje části pozemku parcela číslo 453,
Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí neschválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 453/1, část o výměře 97 metrů čtverečních v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Pan Neliba, pan Zdobinský, paní Černá, pan Werner, pan Buchta, pan Zelený, já a paní Kulíková. Zdržel se pan Chaloupka a proti je pan Provazník, pan Prášek, pan Kačer. Děkuji. A poslední záměr prodeje části pozemku parcela číslo 453/1 o výměře 62 metrů čtverečních. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí neschválilo záměr prodeje pozemku parcela číslo 453/1, část o výměře 62 metrů čtverečních v katastru města Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro takto navržené usnesení? Pan Neliba, pan Zdobinský, paní Černá, pan Werner, pan Buchta, pan Zelený, já, paní Kulíková. Zdržel se pan Chaloupka, proti je pan Provazník, pan Prášek, pan Kačer. Já vám děkuji. A jsme u bodu 5.25 a tím je zpráva o činnosti Městského úřadu Benešov nad Ploučnicí. Zprávu máte v materiálech. Chcete k tomu někdo nějaké, máte někdo nějaké dotazy? Pokud ne, návrh na usnesení je zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí bere na vědomí zprávu o činnosti Městského úřadu Benešov nad Ploučnicí. Kdo je pro? Bereme na vědomí. Všichni bereme na vědomí. Děkuji. A pak je tady bod 5.26 a tím je znovu zvolení přísedící okresního soudu v Děčíně. Tady bych poprosil paní magistru Čvančarovou, protože to je úplně mimo mě. Tak já jenom, magistrát města Děčína nám postoupil dopis předsedy okresního soudu v Děčíně, jelikož paní přísedící okresního soudu změnila trvalý pobyt z Děčína do Benešova a pokud by chtěla nadále vykonávat funkci přísedící soudu, tak zastupitelstvo města musí schválit její znovu zvolení do této funkce. S paní Saganovou Ringler jsem hovořila a ona nadále má zájem funkci přísedící okresního soudu v Děčíně vykonávat. Máme někdo k tomuto bodu něco? Pokud ne, tak návrh na usnesení zní. Zastupitelstvo města Benešov nad Ploučnicí volí jako přísedící okresního soudu v Děčíně na funkční období 2022 až 2026 paní Květuši Ringler Saganovou. Kdo je pro takto předložené usnesení? Všichni přítomní zastupitelé města, já vám děkuji. V materiálech jste měli ještě jeden bod a tím byla schválení smlouvy o veřejnoprávní smlouvy s Děčínem ohledně přestupků. My jsme to stáhli, protože jsme smlouvu od Děčína doposavať neobdrželi. Já dám slovo panu tajemníkovi, protože on to s panem tajemníkem z Děčína projednával. V podstatě máme pana Kašpara, který pro město Benešov a pro okolní obce vykonává agendu přestupku. Nicméně pan Kašpar už je v důchodovém věku. Už sdělil, že vydrží případně rok. Těžko se hledá kvalifikovaná postava, která může vykonávat tuhletu práci a byli bychom rádi, kdybychom to předali Děčínu, protože s tím máme, co já si pamatuju, tak pořád jenom potíže, starosti, někteří to nedělají tak, jak by měli, pak nás krají za to. No, ale předám slovo panu tajemníkovi. Já myslím, že už jste řekl skoro všechno, nevím, co ještě k tomu dodat. Mám to předjednáno s panem tajemníkem magistrátu města Děčín, s panem inženýrem Křížem, poslal pan starosta oficiální žádost panu primátorovi,
Věc se má tak, že ze strany pana primátora, stávajícího pana primátora, teda tuto záležitost je kvitována, takže je to samozřejmě sjednáno už i s příslušným odborem na magistrátu, který pro tuto činnost přijímá další pracovnici, respektive ta se vrací prostě z mateřské dovolené, takže se to skoro hodí, aby měli pro ní prostě vytížení, takže pan Kříž i pan primátor přislíbili v této věci nějakou spolupráci. Bohužel se nepodařilo schválit příslušnou veřejnoprávní smlouvu teda na straně teda magistrátu. Chtějí to nechat prostě už na další zastupitelstvo, nicméně je to velice, velice nadějné. Po letech teda se snad podaří, aby nám tuto agendu teda vykonával magistrát. To není nic proti panu Kašparovi, který samozřejmě vykonal svoji činnost velice zodpovědně a dobře, ale je to prostě pán, který už samozřejmě taky v důchodovém věku, jo, takže chceme to prostě nějakým způsobem nějakým způsobem vyřešit. Takže tohleto řešení se zkrátka nabízí a my jsme to chtěli prostě schválit, bohužel teda ta smlouva se nepodařila, takže na příštím zastupitelstvu předpokládám, že už budeme mít smlouvu. Jenom ještě bych k tomu dodal, protože máme veřejnoprávní smlouvu i s okolními obcemi, takže byli informováni. Pan Chaloupka. Mohu se zeptat, je opravdu jako zájmem města, aby tuto část, tuto exekutivu za nás vykonával někdo jiný? Já samozřejmě neznám celý to pozadí, proč je to tak komplikované nebo nevýhodné, ale že vůbec, jestli fakt je záměr, aby exekutivu takovouhle za nás vykonával někdo jiný. Je to záměr, myslím si, že jinak teda to děláme pro další 10 obcí, není to pro nás ani úplně efektivní z hlediska ekonomiky. Jo, my to víceméně děláme z hlediska nějakých dobrých vztahů, řekněme historického, a bude to i pro nás finančně výhodnější. Jo, takže nejenom z hlediska nějaký jaksi od praktické odbornosti, protože to opravdu těch lidí, kteří jsou schopní v podstatě tu činnost vykonávat, je hrozně málo. Jo. Opravdu to není jednoduchá záležitost. Pan Provazník. Já rozumím veškerý té problematice. Dneska najít odborníka na cokoliv je asi problém, ale přesto souhlasím tady s Jiřím, kdy si myslím, že tohle by mělo zůstat v direkci naší obce a i jakoby vlastně té spádovosti, protože přece jenom myslím si, že to se týče těch delikventů, tak jako když se to na našem území nebo v té spádové oblasti, tak o tom víme víc, než potom někde v tom Děčíně. Že mi to přijde takový, zbavujeme se něčeho, nad čím můžeme mít ještě jakoby nějaký dohled. Jo. Takže za mě asi chyba, ale dobře. Tak zatím není rozhodnuto, zatím se to připravuje. Je dost možný, že smlouva, kterou nám Děčín předloží, prostě pro nás nebude výhodná. Jenom jsme vás chtěli informovat o tom, že to připravujeme. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. To je spíš jako informace. A jak říkal pan tajemník, všechno to naráží na personální obsazení. Jo. Chtěli jsme, aby paní Čvančarová, ano, já jenom bych chtěla upozornit pana provozníka, že nad tím jako dohled nemáme, protože my se vlastně, nebo vy jako zastupitelé ani ke spisům nedostaneme, to jsou údaje, které jsou neveřejné. Já jsem to myslel, paní Čvančarová, takže samozřejmě o tom, když potom se to nějaký ten rozsudek dělá, nebo nějaký to vyrozumění s tím provinilým, tak je samozřejmě, myslím si, že je lepší, když to zůstává tady v obci, protože ty lidi, kteří něco provedou a ty spory sousedský a tak dále, se líp vyřeší tady na místě, než v Děčíně, kam je jakoby odešleme. To je, za mě je to takové jako, nevím, přijde tomu to, bych že, jenom že se zbavujeme věci, která je pro nás jakoby by v budoucnu mohla být jako škodou, takže. K tomu bych jenom dodal, tak, jak to děláme pro 10 okolních obcí, nikdy jsem neslyšel jediného starostu, že by posteskl si, že to tohle nevykonává na území své obce. Ono to prostě jako, ono to není žádná jako exekutiva v pravým slova smyslu.
Pan Kašpar mimochodem taky není jakoby benešovský, to je externí pracovník, který ani nebydlí v Benešově a my opravdu nad tím, na tou agendou nemáme žádný vliv. Prostě on rozhoduje podle zákona, musí mít speciální vzdělání, odbornost a tak dále. Jak říkal pan tajemník, opravdu těch lidí, kteří tu odbornost mají, je hodně málo a my jsme rádi, že by Děčín nám opravdu tuto činnost odborně a kvalitně zajišťoval. Pan Chaloupka. Já jsem se určitě nechtěl zmínit o tom, že bychom potřebovali nahlížet do nějakých sporů, ale podle mě to je známka toho, že si tady umím udělat pořádek sami a nepotřebujeme k tomu alibisticky někoho chytřejšího, než jsme my někde jinde. To je asi ta otázka k tomu. Jo, ono to takhle zní, ale z toho, pro tenhle účel máme spíš městskou policii, než pana Kašpara a přestupkovou komisi. A to jenom doplním, to je hlavně to o tom, že je to vlastně činnost vykonávaná v rámci přenesené působnosti. Jo. Není to vlastně v gesci naší samosprávy, jo. Čili to je věc, kterou v podstatě jako to nemá úplně, jak vy říkáte, nějakou takovou tu vazbu na tu lokální, jako to úplně ne, to tak prostě nefunguje. No. Vemte si, jak budou fungovat, bohužel, možná stavební úřady, jo, za chviličku. Ještě rade, pan Prášek, pardon. Bych chtěl reagovat na pana tajemníka s dotazem, co když to právě takhle zákonodárce chtěl, jo? Aby si ty obce o tom rozhodovali sami. Třeba to tak chtěl. A já jsem byl jeden čas taky v přestupkové komisi tady v Benešově a nevím přesně, teda už si nepamatuju a každý rok to bylo i jinak, ten poměr případů nebo přestupků okolních obcí vůči poměru nebo množství přestupků k Benešovu, tak tu statistiku vám teďka nepovím z hlavy, ale samozřejmě každý případ je jednodušší, složitější, časově náročnější a třeba bychom uměli si to lépe vyúčtovat nebo od těch okolních menších obcí prostě dostat víc peněz za tu práci. Například v Kamenici je na to zřízen pracovník městského úřadu, a ten ročně zúřaduje zhruba 270 přestupků, jo? Co takhle vím, co jsem se s ním bavil. My jsme to samozřejmě měli míň, ale to je všechno, je to o penězích. Samozřejmě musíte mít kvalifikovaného člověka s právnickým vzděláním a toho prostě zadarmo, jako tady, to musíte zaplatit pořádně. No. Je to skutečně zatím ve fázi příprav, takže pak rozhodne zastupitelstvo, jak to bude. Ještě ne, nemáme tu smlouvu. Pan Chaloupka. Už jenom poslední poznámku. Já v tom vidím i paralelu toho přísedícího, protože soud žádá nás, aby jsme navrhli a schválili toho přísedícího, který sedí u toho soudu, sice v Děčíně, ale je z obce. Takže tam ta povinnost, že musí být obyvatelem té obce, tam je. Takže je to takto. Paní Čvančarová, která by nám to objasnila. Tam vidím paralelu. Ne, ono ten přísedící okresního soudu se to schvaluje na zastupitelstvu podle místa trvalého pobytu. Jo, to je ano, jediný. Ano, to že, je... Ten, že to je vlastně, že to je občan té obce, který bude vykonávat... Tam jde spíš o to, jestli ten občan je v obci bezúhonný a ano. Tak dále. Není to, tam je to opravdu vázáno jenom trvalým pobytem. Jinak my o paní Ringler víceméně nic jiného nevíme. Jo, to je v pořádku, ale třeba přísedící žádá i v Praze soud na přísedící a třeba městský čtvrti nebo části jich je až 200, ale zastupitelé schvalují ty přísedící. A já říkám, je to jenom ta paralela v tom, že to je vyslanec, ten vyslanec k tomu soudu a jestli my si Thailand dokážeme přestupkové řízení řídit sami, je taky prostě známka toho, že ten člověk tady u toho je. Já jenom... Ale to byl jen dotaz. Ten přestupkový zákon je stejný v Benešově jako v Děčíně. Tam oni se mají stejnou oporu v zákoně, jako my, jenom to bude projednávat v Děčín. Budeme vás průběžně informovat, jak se to bude vyvíjet a je skutečně na zastupitelích, zdali budou chtít na to přistoupit a nebo nikoli. My jsme to pojali jako výhodnou příležitost a to právě z důvodu těchto personálního obsazení, kde je skutečně problém někoho kvalifikovaného najít.
Zastupitelnosti pochopitelně, to je, tam to dělá celý odbor, že nás prostě to je dneska pan Kašpar, který může samozřejmě onemocnit a tak dále. A skutečně já jsem kolem toho vyvinul poměrně velkou aktivitu a já jsem hrozně rád, že jsme sem sehnali pana Kašpara a teď jsem hrozně rád, že se nám možná podaří uzavřít veřejnoprávní smlouva s magistrátem, skutečně. Tak to je k tomu materiálu, které jsme měli předložené a máme všechno, co jsme potřebovali projednat. Máme tady diskuzi. Máte někdo nějaký dotaz k diskuzi? Tak postupně asi podle zásluh, takže pan Prášek. Děkuju. Já bych chtěl navázat na diskuzi k územnímu plánu a k panu Danielovi, jak jsme se bavili o termínech zastupitelstva města, tak samozřejmě termíny jednání zastupitelstva města schvaluje zastupitelstvo na svém posledním jednání prosincovém každý rok a v loni jsme tak schválili termíny jednání až na celý tento rok do září, protože ustavující zastupitelstvo zatím není jasné, kdy bude. Povedlo se nám to v poměru 4:1 vždy v pondělí, byť je pravidlem, že to se koná ve středu, ale v kolonce zastupitelstvo města je to hnedka pod jmény zastupitelů. Takže si myslím, že je to poměrně rychle přístupné. Toť ta moje poznámka k termínům. Já děkuju za doplnění a dal bych slovo panu Chaloupkovi. Já jsem měl jeden dotaz, tak jsem se teda během toho týdne dokázal prokousávat těmi materiály, tak se trošku divím, že na tomto pátém zastupitelstvu, respektive kdy naposledy se projednávaly energie a teplo, já jsem si našel, že poslední zpráva z, myslím, že z červeného zastupitelstva, a kde bylo schváleno, teda zmíněno o tom, že úprava byla provedena k 1. dubnu, pak je tam zmíněno, že určitě se nefixuje plyn na rok 2023, že se počká na lepší podmínky, ty určitě nenastaly, tak moje otázka je, když se jako občanům bude říkat stav a zafixováno máme do konce roku 2022. Ano, to jsem poznal. A samozřejmě se vyčkává na podmínky, které prostě nastanou. No, teďka už ještě jsme všichni rozehřátí z dovolených, tak to asi jak nevnímáme, ale za chvilku, za měsíc a půl, už se budeme i divit a rok 2023 tady bude hrozně brzo. A jestli jakože není k tomu žádný další scénář, tak se lidi už měli ptát, co je teda čeká v lednu. Je k tomu scénář, který má samozřejmě paní jednatelka Benešovské teplárenské společnosti, ale tak, jak jsme se o tom minule bavili, ta cena, která byla k dispozici v tu dobu, byla prostě neakceptovatelná. Ona se, ta situace vyvinula ještě hůř, nicméně teď se ta situace zase klesá, je to prostě turbulentní komodita a bohužel... Já naprosto rozumím, ta situace se určitě nevyvíjela a nevyvíjí dobře, ale právě proto se divím, že to není jakoby zásadní bod o tom, aby se informovalo, v jaké situaci teda jsme, tady se vlastně o tom mlčelo, že se nic neděje a máme zafixováno do konce roku 2022, to vůbec nic neřeší. Neřeší to nic, nicméně zafixovat dneska asi umí každý. To prostě je trošku hra o nervy a o čas. No. Aby se na prosincovém zastupitelstvu neřeklo, a teď si držte klobouky, pojedeme z kopce prostě. To už jako jedeme všichni, že jo? Abychom nezafixovali... Chybějí mi tady ty dotazy. No, v pořádku, to je legitimní dotaz občana. Abychom nezafixovali za cenu, která bude tak vysoká, že se to potom překlopí a budeme platit drahý plyn, byť už v tu dobu bude levnější. Já nevím, já
ona u toho, přesně, paní jednatelka u toho sedí, sleduje ten vývoj, myslím, že pan tajemník ho sleduje taky, jsou spolu v kontaktu. Sledujeme ho všichni. Sledujeme ho všichni, že jo, co si budeme povídat, sledujeme postupy fronty, sledujeme cenu plynu, cenu elektriky, nevím. Ale přijde nějaké opatření, už já dělám i září, no. Jako město žádný zásobník plynu bohužel nevlastníme a jsme skutečně odkázáni na distributora a ta cena, která bude, můžeme požádat paní jednatelku, aby k tomu připravila nějakou zprávu a poslat vám ji jako informaci. Nicméně bude to pořád ta samá zpráva, vyčkáváme. Pan provazník. Abych na to plynule navázal, tak plyn jsme si probrali, čekáme, vyčkáváme. Počítá město třeba, co se týče potom, samozřejmě elektrika jde nahoru, má město nějakou jako záložní variantu, co se týče třeba osvětlení, nebo kde by se dalo výrazně ušetřit, aby jsme občanům potom už zase jakoby jsme to měli nějak prověřený, aby jsme pak třeba na návaznosti na městskou policii, státní policii, kde jsou lokality, kde by to třeba jako návaznost na kamery a tak dále, že kde jsou kamery, tam by třeba to osvětlení mohlo být třeba malinko, řeknu, jakoby stlumenější, na rozdíl od města, od části města, pardon, kde ty kamery nejsou a jestli město na tohle se připravuje, tak jsem se chtěl zeptat. Probíráme to pravidelně, takový nejschudnější scénář, byť asi teda bude taky nepříjemný, je oblampu zasnout. To samozřejmě, jak říká Andrejka, teď jsme ve fázi, kdy vyměňujeme sodíkové výbojky za LED osvětlení. Zrovna dneska jsme seděli u rozpočtu, to samé chceme dělat v našich příspěvkovkách, v co největší míře na úřadě, prostě kde to jen půjde. A co se veřejného osvětlení týká, tak zvažovali jsme zasínat město třeba v nějaké části, jo, od 12 do 4, nicméně po konzultaci s městskou policií a vůbec jsme řekli, že stejné úspory bychom dosáhli toho, když oblampu prostě vypneme a bude to bezpečnější, bude to příjemnější i pro nás, jako pro občany města. A zeptám se termín, od kdyby už to mělo začít, protože přece jenom, že světla bude míň a míň, takže bude se víc svítit. Pan ředitel. Jestli můžu poprosit na mikrofon, ať je to zaznamenáno pro budoucí generace. Dobré odpoledne. Ono už to začalo. Ono to začalo tou rekonstrukcí Komenského ulice. Ta je kompletně celá vyměněná až vlastně k zdravotnímu středisku a před školou jsou taky ty lampy vyměněny za ledky. A my zítra začneme osazovat na Českolipské ulici to nové osvětlení u toho nového chodníku a už vlastně pojedeme s výměnou těch sodíkových lamp za ledkový. Jsou nějak 250 až 270 W, to je ty jednotlivé svítidla a tyhle ty ledky jsou 30 W, takže tam ta úspora bude velká. Dobře, děkuju. A ještě když vás mám na tom mikrofonu, tak jsem měl ještě jeden dotaz. Manželé Petrikovi děkuji za to, že se jim tam rozhrnul ten štěrk, tý zahrádce, ten makadam. Ale přesto by měli požádali mě o to, zda by ještě trošku se to tam nemohlo rozhrnout, protože je to moc vysoký a bojí se, že tam autem si odřou spodek. Tak jestli by to od té vodárny doleva k té jejich zahrádce město nemohlo ještě zasypat něčím takovým, tím zbytkovým, co město má. K tomu jenom dodám, že pan Hofman nás ještě požádal, abychom to natáhli kousíček výš. Tak super, takže jsme se domluvili, že jakmile bude k dispozici zase materiál na to vhodný, tak bychom to pokračovali dál. A ještě poslední dotaz, když už ten mikrofon mám. Stále mi vrtá hlavu ta přestupková komise. Jenom se zeptám, oni se ty upravili se nějakým způsobem ty podmínky pro předsedu té přestupkové komise, protože v let minulých přeci známe, že to pan tajemník dělal jakoby ve svý gesci a teď se to asi změnilo, teda je potřeba právní vzdělání nebo? Ano, upravili, je tam novela zákona. Dobře, děkuju. S novelou zákona tam došly v změní kvalifikačních požadavků na tu osobu, která může vykonávat. Pan tajemník by tam spadl i tak, protože on měl praxi letitou, ale
teďka bychom těžko hledali někoho, kdo to bude splňovat. A právníci samozřejmě o to nemají zájem. Oslovili jsme našeho právníka, ještě myslím i jednoho právníka, a ty opravdu nemají zájem agendu vykonávat. Já ještě se vrátím k těm úsporám energie. Připravujeme instalaci, nebo respektive projekt na instalaci solární elektrárny na mateřskou školku. Už máme, chci říct, zelenou od památkářů, kde byl trošku problém, protože se školka nachází v památkové zóně. Za určitých technických podmínek by s tím neměli problém. Bateriálové úložiště, kde přes den by mohli čerpat školka, přes noc bychom mohli energii pálit ve veřejném osvětlení, používat tepelná čerpadla, tak jak je to dneska už běžné. Všichni si říkáme, tohle se mělo začít dělat před lety, ale bohužel v té slepotě jsme asi žili celá Evropa. Jo. Tak to jenom za co se týče tohohle. Máte ještě někdo nějaké dotazy? Ještě pan Prášek? To bych chtěl, Petře, pochválit, to je určitě dobrý počin. Myslím si, že právě osazení fotovoltaikou jak na školce, tak i na nové škole je úkol pro budoucí zastupitelstvo jednoznačně. Tak na tom se asi shodneme všichni, co vidí, jak se ta situace okolo energií vyvíjí. Pan Kačer. Tak, dobrý večer. Tak, my kolegové tady se zeptali na první dva dotazy, co jsem se chtěl zeptat, ceny tepla na sídlišti, ohledně plynu, úspory v energii, co se týče osvětlení. Je jasný, že ty technologie asi současné, nebo ty, co byly, ty sodíkovky, tak oni nejdou tlumit, že jo? Ta technologie to neumožňuje, to je jasný. Takže je, co si pamatuju, před desítkami let v Benešově se každá druhá lampa zhasínala úplně běžně, tak asi, když ta technologie neumožňuje, tak jedině dobře, tak to je super, tak to víme. Pak bych se chtěl zeptat. Povrch ve Vilovce, protože chtěl jsem se vyhnout nějakým věcem, aby mě někdo nařknul, že jsem podjat nebo něco takového, potažmo, že si dělám nějakou volební kampaň, už vůbec ne, ale přece jenom jezdíme tam nějakých 13 měsíců po totálně nevyhovujícím povrchu. Ani tak nejde o to, ono je dobrý, že se tam jezdí pomalu, ten, kdo tam jezdí jak bez mozek, zažívám to tam, to je jejich věc, ale tam jde o to neskutečnou špínu a prach, která likviduje i naše auta, jo, tak nebudeme se bavit o tom, co je doma. Takže jestli konečně můžu k tomu. Měsících, jasně. Ve čtvrtek proběhlo výběrové řízení, zúčastnili se 4 firmy, nejnižší nabídku podala firma Eurovia, trošku si říkáme, že to je tím, že tady tu techniku prostě má. Dneska po jednání zastupitelstva města ještě zasedne městská rada, abychom schválili zhotovitele, pak proběhne 14-denní lhůta na odvolání, bude podepsaná smlouva a do 60 dnů od podpisu smlouvy by mělo být hotovo. Dobře, tak teď se teda zeptám, protože jsem někdy byl na jaře u pana Stranda ohledně ještě možný teda projektový dokumentace a po případě zřízení zálivů teda na proparkování vozidel, tak je to možné ještě zakomponovat nebo ne? Protože je to pan, do toho možné zakomponovat. Pan Stranat mi říkal, že se mi ozve, nikdo se mi neozval, je to 4 měsíce, možná už 4, no 4 určitě, neozval se mi pan Stranat, tak právě si říkám, jestli už není takřka nějak pozdě, aby pak nebylo řečeno, před bitvou byl každý generál. No, po bitvě, tak, dobrý, další věc, dobře, skvělý. Samozřejmě k tomuhle bodu jenom řeknu, s ohledem na to, že to není na žádnou dotaci, platíme to jako město, jasně, tak úpravy v tom projektu jsou v naší gesci, dobře, a předpokládáme, že to budeme řešit jednotlivě s vámi. Protože řekl si perfektně, že to, co není na, nebo takhle, aby to bylo zaznamenáno pro budoucí generace, držím se, že to, co není na mikrofonu, takže jako již neexistuje. Takže potom chtěl bych tady skutečně říct velkou pochvalu, a teď nevím naprosto vůbec komu, ale ono z toho adresáta najde. U nás ve Vilovce, bohužel, když je někdo bez mozek, řeknu to úplně natvrdo, a má tam prostě šílenství s kočkama,
Jeden čas jich tam bylo 18, nabízel jsem kočičky za darmo k odnesení na Facebooku, nikdo nevyhověl, nebo nikdo neměl zájem, tak přiznám se, že nevím, kdo tam vymyslel ten projekt ohledně kastrace koček, vyjel jsem ven, říkám, holky, odkud jste, myslel jsem původně, že to je nějaký sdružení, chtěl, abych jim tohle přispěl na účet, takže nevím skutečně kdo, takže děkujeme za tuhle perfektní myšlenku, tím vlastně... No, to řeknu, doplňujete zdravý rozum lidský za hloupý přístup obyvatel Benešově. Jo, takže můžu ti, Emile, můžu tě rovnou odkázat na dotyčného, co to má v podstatě na starosti a, no, a s touhle myšlenkou přišel, je to slečna Zárubová. Jo, tak mě tam holky říkali, že prostě vypsali dotační, nebo že vyčerpali dotační program nebo něco takového. Je tam s tím peklo, co si budeme povídat, jo, to už je docela takový. Lidi to tam mají jako atrakci, co jdou do Teska nakupovat. Tak, super, takže děkuju. Potom chtěl bych se zeptat, protože docela byl průšvih v červnu s koupalištěm a jak se to teda řešilo, potažmo, jestli to řešila nějak rada, protože jako samozřejmě ano, nechci na tohle odpovídat, ale co si budeme povídat, koupaliště v červnu, totální průšvih. Jo, horký tropický dny, asi víte, o čem mluvím, nejsem návštěvník koupaliště, nebudu zastírat, že tam chodím, nechodím, ale určitě to, co se dělalo v Benešově, mega průšvih, když to řeknu prostě. Je to jedna z mála věcí, kterou Benešov má výstavní, by nebo mělo by mít výstavní a ten červen byl průšvih, tak jenom jestli to rada řešila, nebudu se na to odpovídat sám a potažme ho teda pan ředitel, jestli mi k tomu něco řekne veřejně. A samozřejmě, že jsme to řešili. A k jakému závěru jste došli? To ti řekne pan ředitel, nebo jestli chceš... My jsme došli k tomu závěru, že rozsah prací byl natolik velký a počasí, které panovalo v dubnu, neumožňovalo tyhle práce dělat, že v podstatě to technologicky nám jako takhle ti vyšlo. A to, že v červnu budou 30-stupňové vedra, ne-li větší, tak to jsme skutečně jako nevěděli. Nicméně letos se na to půjde v obráceně a příští týden bude koupaliště vypuštěno a pak začnou opravy většího rozsahu už v letošním roce. Ale pan ředitel asi to popíše s nás. Já si myslím, že jste to popsal úplně dokonale, o tom jsme se dneska bavili na poradě, takže takhle to prostě je. Ne, tak dobrý, já říkám, jako bylo by dobrý, aby to bylo zaznamenáno pro ty budoucí generace, až zase bude třeba příští rok nebo tak, nechci být vědma, jo. Dobrý, tak další věc. Mohli bychom mít nějaké informace ohledně zveřejněné studii návrhu na pečovatelský dům Benešova nad Poučnicí, vaší vizi rozvíjící prostě nebo financování a tady ty věci, po případě další nějaké myšlenky, které vás vedly k tomuhle, když to bylo hozeno teda do tisku. Tak dobrý večer, jestli můžu, jak ke komunitnímu domu pro seniory. Komunitní dům pro seniory se připravuje rok. Opravdu to, co teď bylo zveřejněné, je druhá studie, architektonická studie, ta první původní byla také zveřejněná. My jsme opravdu hledali vhodná místa k umístění, řešili jsme to se službami, které se komunitními domy zabývají a podobně, řešili jsme to s architektonickou kanceláří. Jako nejvhodnější byla opravdu vybrána tato lokalita, kdy jsme teďka teprve v bodě 2, což je teda architektonická studie, která je samozřejmě k dispozici, k nahlédnutí a všechno, jedná se o 20 bytů bezbariérových, jedná se o to umístění, ve kterém je komunitní dům jako sám o sobě by byl v majetku města. Nejedná se, prosím vás, o pečovatelskou službu. To znamená, že opravdu nebudeme zaneseni do sociálních služeb Ústeckého kraje, protože to je samozřejmě úplně jiná úroveň. Jo? Takže teď byla opravdu zpracována studie, o které se tady mnoho let mluvilo, nikdo se k tomu vlastně nedostal. My jsme si to před rokem dali jako jeden z cílů a čeká nás ještě plno další práce, jakoby vlastně té nejdůležitější. To znamená, že na komunitní dům jsou opravdu jiné grantové prostě programy, než jsou třeba na pečovatelské domy a podobně. Ta lokalita, ve které se nacházíme, jak už jsem říkala, jedná se o 20-bytový komplex,
nás čeká, nebo další zastupitelstvo, já doufám, že na tom jako budeme, nebo i další zastupitelstvo si to vezme jako jednu z priorit, aby komunitní dům se dostavěl, nebo něco podobného. Takže teďka se musí vypracovat samozřejmě projekt ke stavbě, následně se řeší, my už to řešíme předběžně teď, financování a podobně. My v tuhle chvíli tušíme, že cenu, kterou máme, na jakoby teďka ohodnocenou, je kolem 55 milionů. Není to vůbec nic levného. Komunitní dům má tu obrovskou výhodu, že ohledně financování a grantových věcí se ty dotace v tuto chvíli pohybují 70%. Budeme určitě čerpat z IROPu. Tam se dále připravuje to, že během jednoho roku, protože samozřejmě ty seniori jsou po celé Evropě prostě znevýhodněni tím, že opravdu nemají to bydlení. Komunitní bydlení je ještě děláno tak, jako že si to uděláte v místě bydliště, aby ty seniori byli blízko svých rodin a podobně, protože v tom místě žijí několik desítek let, takže neodsouváte někam jinam, dokud jsou zdravotně na tom schopni, tak tam bydlet. A uvažuje se o tom, že ty dotace budou ještě navýšeny. Takže v tuto chvíli se pohybují kolem 70%. Vezměme se, že třeba dva roky zpátky nebo nějaký roky zpátky to bylo 50. Takže opravdu otázka seniorů je v tuto chvíli celoevropská a my bychom se rádi vydali touto cestou anebo příští zastupitelstvo. Samozřejmě se to může rozhodnout nějak jinak. Ale už když si teďka to spočítáte, tak není nemožné, aby město Benešov neufinancovalo, pokud tyto dotace budou takto vysoké nebo vyšší, neufinancovalo komunitní dům pro své seniory. Tak jestli mohu. Takže ještě počkáme na pana Kačera, až si to... Tak dobře, dejme tomu 20 bytů, 55 mega, když jsem tady dneska spolu zvedl ruku pro spoluúčast na fasádě. Když to tady vidím, ty cifry, které nechci říct, že se mi úplně nelíbějí, protože mě to připadá, to je nadhodnocené, tak těch 55 mega už teď samozřejmě víme, že nesmysl. Při současných cenách a při nějakým tom vývoji, kdyby to nějak šlo dolů. Takže na 20 bytů 55 milionů, tomu nevěřím ani náhodou, ale to už je jedno. Jsou odpovědnější lidé. Ale když jsme tady dneska viděli ty ceny oprav za ty fasády, nebo teda přednožené ty rozpočty, které skutečně si myslím, že jsou v určitých případech nastřeleny, ale to je na další zastupitelstvo, které tady bude sedět za 2-3 měsíce. Takže jo, dobře, v pořádku, tady to, já jsem to jenom chtěl na to mít nějaké odpovědi, to, co jsem řekl, a jinak samozřejmě děkuju. Já děkuju panu Kačerovi a pan Provazník se hlásí o slovo. Já na to teda plynule navážu. Samozřejmě myšlenka komunitního bydlení nebo domu s pečovatelskou službou, každý je jiný, je myšlenka výborná, to určitě se na tom asi většina z nás shodneme, ale základem jsou peníze. A teď si řekněme, jestli by mi někdo mohl odpovědět, 26. tuším se otvírá nové CDM? Ano. 26. A oficiálně 26. září se otvírá. Jestli by mi paní Sluková mohla říct, kolik je, tam byla taky veliká dotace kraje nebo státu, kolik město stálo celkové náklady vlastně, co se týče vybavení, co se týče vlastně doplacení, dofinancování do 100% toho CDM. Bude maximálně do výše 18 milionů. Smlouva o dílo s firmou Barzák byla 21 milionů, nevím přesně ty drobné částky. Pak tam byly více práce, 1 690 000 k té smlouvě o dílo a faktury za vnitřní vybavení, myslím, že 4 267 000. Úplně přesně vám to neřeknu, každopádně v práci mám tabulku, kde mám teda zpracováno všechno. Dobře, tak třeba řekněme za okrouhlete to, teď to není takže úplně... můžeme 21, 22, 28 milionů. Takže jedná se o to, že zhruba město to stálo 8 milionů, na tom se můžeme shodnout? My dostaneme, ano, maximálně tak, těch 18 tak, milionů. A když si vezmete, že tady Andrea zazněla od ní ta myšlenka toho komunitního domu,
kdy 55 milionů je předpokládané náklady a 70% si říkala, tuším, že jsou dotace. To znamená, 15-16 milionů, když si to člověk spočítá, je vjezd spoluúčast města. A teď si řekněme, úvěrový rámec, který se před 4 lety schvaloval, který budeme splácet, je takřka vyčerpaný. A tady ta věc s tím domem prostě krásná věc, ale myslím si, že prostě ta budoucnost je, co se týče financí, značně nejistá. Že vlastně se bavíme o něčem, co si město podle mě nemůže dovolit. A teď mě z toho nějakým způsobem třeba vyveďte. Budeme mít připravenou projektovou dokumentaci, budeme vědět, kam to chceme umístit a budeme hledat, zdali budou vhodné podmínky. Neděláme si iluzi, že uděláme projekt a stavíme. To vůbec to ne. To je mi jasný. Ale pokud tu projektovku mít nebudeme, ne, na to jsme teď už... Ale to máme třeba i na koupališti, že jo? Máme projektovku ještě za Filipa Ušáka zpracovanou. Ano, ano. Aby jsme totiž nedělali, mě jde o to, aby jsme to nedělali jenom jako... Já nechci, aby to tady zaznělo, co bych teď chtěl říct, ale... Do šuplíku. Ne, já jsem to nechtěl, aby to, já vám to pak řeknu třeba, nechci to teď, ale výborná myšlenka, ano, pojďme, ať se to tady udělá, ale myslím si, že prostě v městě, to musí být s formou nějaké spolúčasti nějakého investora a ne města za mě, jo, takhle bych to já viděl. To samozřejmě, to je legitimní, že na to máme každý svůj úhel pohledu, já bych třeba zrovna do takovéhle záležitosti se soukromým investorem jako město nikdy nešel, ale... Může být, ať to teda soukromý investor dělá jako business plán, ale jako samospráva a business plán dohromady nedělalo to nikdy dobrotu. Vzpomínám si historicky, si myslím, že se s tím město potýkalo, div to nekončilo u soudu, nevím, ale je to, skutečně teď jsme na začátku, jsme ve fázi projektování nebo příprav. Já ještě si můžu dodat, je to prostě jedna z priority. Pro ty seniory tady něco udělat, všichni jsme se to řekali, všichni jsme to měli prostě v plánech, před rokem jsme na tom začali pracovat a je opravdu na dalším zastupitelstvu, jak bude pracovat dál, ale tak, jako jsme opravdu ze dne na den skoro byli schopni prostě řešit nové středisko multigenerační v Nerudově ulici, tak tohle to samozřejmě bude dlouhodobější plán a takovéhle věci, ale pokud ten projekt neuděláme, pokud to nedokončíme a podobně, tak to tady stát prostě nebude, nemáme z čeho čerpat a až vyjde zase nějaký vhodný dotační titul, tak my nemáme co předníst a to je zrovna u tohohle obrovský problém a myslím, že tam jako ty první dva kroky jsou udělané, ten třetí nás, ten hlavní čeká a já doufám, že to bude pokračovat dál. Stando, ahoj, děkujem ti za práci zastupitele v tomto volebním období. Drž se. Ahoj. Pan Prášek? Tak já bych se chtěl ještě Andrej zeptat, co vlastně znamená komunitní dům pro seniory a jaký rozsah služeb, aby pro občany, aby věděli, jaký rozsah služeb se vlastně v takovémto domě poskytuje. Že víme, co je dům s pečovatelskou službou, ale co je tedy komunitní dům? Tak, komunitní dům pro seniory je objekt, který by se měl nacházet někde poblíž centra města, tak aby seniori to měli blízko jak k lékaři, tak na nakupování, tak do lesa na procházky a podobné věci. Komunitní se nazývá proto, že se tam jedná o několik bytových jednotek, které ale ve svém přízemí nebo v patře podle toho, jak se to rozhodne v projektu, mají komunitní část, která je společná, kde se ty seniori vlastně dělají společné aktivity, které jim ale nabízí i někdo další. To znamená, že my tu máme i ve městě organizace, které dělají mnoho věcí pro seniory, takže to se tam vlastně přenese a jedná se o to, aby ten senior vlastně nezůstal sám v tom bytě. Ano, aby prostě se tam nezavřel a nedělo se vůbec nic. Takže samozřejmě pak jsou tam různé dojíždějící služby a podobně a sociální služby, které tam dojíždějí, ale nejedná se samozřejmě o oběd, kde je pečovatelská služba jako takové, jako zdravotnický personál nebo něco takového. To ne. Já jsem si z toho, když jsme o tom se
dlouze bavil, jak jsem si z toho odnesl jedno. Ono se počítá s tím, že ty domky a ty byty, které jsou prostě většinou daleko větší, než je ten samotný komunitní byteček, obsadí mladá generace. Takže to v podstatě je takový systém, jak dostat lidi do města, jak ty velký objekty prostě umožnit užívat zase těm mladším. Já ještě dodám jednu věc, která se k tomu pojí, a to je, že se samozřejmě počítá s tím, že seniori jako věková skupina jsou samozřejmě byti na tom, že nemají takové důchody a podobné věci, takže s tím se také počítá ohledně nájemného a všemu, aby ten senior si to jakoby mohl dovolit a nebyl tamhle odkázán někde na nájemní byty klasické. Tak, máte někdo ještě nějaký dotaz? Ještě pan Kačer. Jenom by, teď mi napadlo ještě, je pravda, že Benešov má k propagaci nové logo nebo něco takového? Ano, Benešov má v propagaci nové marketingové logo. Dobře, nikoli logo města. Logo města je stále zachované a bude zachované tradiční a je zachované samozřejmě. Takže je nahrazeno Filipovi, když to tak řeknu, a když už tady náš kolega není, ale vzniklo to za něj, tak tři věžičky, nechci říkat, jak to bylo přejmenováno, tak teď tohle je nahrazeno za nové. Ano, už delší dobu je nahrazeno za nové. A jenom se chci teď ještě zeptat, jenom mi něco uniklo. Věděli jste o tom? Aha, tak já ti předám klidně mikrofon. Je to taková ta propagovaná otevřená radnice a hlavně otevřená myšlenka, mysl vůči kolegům, minimálně kolegům, a takže něco jako koupíme kluziště, který bude složený za stovky tisíc, ale hlavně něco nikdo nedozví, kolik to stálo, a teď etapa číslo dvě minimálně marketingové nové logo. Tak já jinak předám mikrofon kolegovi. Já jenom k tomu kluzišti, ono samozřejmě se zase v zimě rozloží, my v létě ho nepoužíváme. Já bych v tomhle tom plynule navázal, jestli můžu na to logo, ano. Já si myslím, že zastupitelstvo je nejvyšší orgán obce a myslím si, že by stálo teda za to, když už se to nové logo chytilo a je teda jakoby oficiální, že by nám ho měl být někdo představeno. Já si opravdu nevybavuju, že by nám ho někdo představil. To jako se na mě nezlobte. Mohli jsme zvolit tu variantu, jako byla kdysi s těma třema věžičkama, která měla opravdu to zvláštní pojmenování a nikdo ho nechtěl používat. Kdyby jsme to dali befelem, že se prostě musí používat ve všech organizacích, na všech dopisech a podobně, ve vší korespondenci a podobně, kdy bychom nedali ani úřadu, ani městu, ani příspěvkovým organizacím takový, jako to, že ho používat nemusí, tak to jsme nezvolili. Takže ono to nepatří pod schvalovací proces zastupitelstva města. Nebo, jo, dobře, tak. Tak dobře, tak to říkám teď, takhle jsme si sedli, protože, tak teď to chceš slyšet, tak takhle ti to říkám, že takhle jsme si sedli a opravdu bylo nutné vymyslet jiné logo, a které se používá. Neboť tam to v některých věcech bylo nepoužitelné. Jasně, ale ve všech věcech, které jsou hlavní, je opravdu stále, což vlastně nebylo, bylo to skoro zakázané, je prostě klasické logo města. Mně připadá teď to řekla úplně neskutečně, já jsem si vzal mikrofon zpět, protože teď to řekla takovým způsobem, že teď to chci slyšet. Ne, já to přece teď jsem se na to zeptal a jsme u toho, to, co tady bylo několikrát, na co se člověk nezeptá, tak pokud možno, aby nevěděl, ale to je přece hloupý. Když jste kolikrát říkali, že aby se zpřístupnily informace, ale tohle je přesně přece ono, tak jako tady vůbec o to nejde, tady by ani třeba nebyl napadnutá ta myšlenka, nebo to je to přece i dá se říct v možnostech a v právu vedení města, že si prostě takhle něco usmyslí. Dobře, ale jasně řekla jsi to, ale je to o té informaci, o ničem jiným, ale teď si nadhodila totální aroganci prostě,
kterou jste vyčítali. Ne, moment, ne, no, počkej Petře, ale vy jste to kolikrát vyčítali Filipovi, když už teda o něm podruhé tady mluvím, že něco tlačil, nebo že neřek, nebo že chci, teď hodně volím slova, ale teď Andrea přece řekla, teď to jsi ty chtěl vědět. Ano, já jsem se na to zeptal, jinak bychom to nevěděli de facto. Ale ono těch informací jako v průběhu toho měsíce, toho roku je prostě tolik, že my jako úplně přesně nemůžeme vám říkat úplně všechno, ne proto, že bychom nechtěli, ale protože to technicky je strašně náročný. Tak tady klidně budeme o půl hodiny se díl a ta informace o tom logu by byla 20 vteřinová, že jo, jako v pohodě. Projektor na plátno, helejte se, dali jsme hlavy dohromady, bylo by dobré používat tohleto a budeme to dále používat, protože tam to bylo z některých důvodů nám, našeho názoru nepoužívatelné. A hotovo. Takže když se na to zeptáme, jak to budeme, když ne, tak ne. Ale ne, v pohodě, končíme tady vlastně za tohle volební období. Ano. Já vám hrozně moc děkuju, někdo se tady tím krásně promlčel, nepromlčel, někdo měl nějaký střety názoru, což platí, to patří tady k tomu, to je právě to, dá se říct, ta šťáva tady toho, ale tohle to bylo úplně neskutečný. Takže když se na to ptát nebudeme, tak to vidět nebudeme. A děkuju moc krát. To není pravda, samozřejmě my neumíme odhadnout, co by pro vás mohlo být zajímavý, co ne. Vidíte sami, že vám ty informace se snažíme dávat a snažíme vám dávat ty informace, které uznáme za jako důležité. Je pravda, že logo, mohli jste si ho všimnout a mohli jste se stejně tak jako dneska, kdy už to trošku vypadá, že si maličko každý děláme nějaké předvolební PR, zeptat na minulém zastupitelstvu, ale nechme toho. Pojďme skončit jako kultivovaní, normální lidé. Bylo použito na Benešovských novinách pravidelně. Jo, nedošlo to, a stejně tak nedošlo nám, že by tě tohle to mohlo zajímat. Jo, takže kdyby si vznesl dotaz, Benešově žiješ, kdyby si se zastavil, zavolal, nebyl by problém ukázat celý marketingový manuál. Skutečně jsme netušili, že máš o to zájem. Aby to nesklouzlo k tomu, takhle. Pan Prášek ještě. No, jsem se chtěl jenom zeptat, Petře, kolik to asi tak stálo a upřímně k tomu řeknu svůj názor, že je to reliéf vlastně zámku a i kdyby se tohleto logo každý rok měnilo nějakým způsobem a byla tam dominanta Benešova, ať už by to byl kostel nebo prostě Mariánský sloup nebo horní zámek a měnilo se to, tak jako když to nebude stát 100 tisíce, tak mi to vůbec nebude vadit. Jo. Myslím si, že právě to je správná propagace města. Jo, to je ten marketing. Jo. Že prostě tam nebudu mít jednu věc 10 let, ale budu to měnit, protože chci ukázat, co tady mám hezký a to chci ukázat okolním občanům, že tak, obyvatelům, turistům. Děkuju, Radku, ty jsi to popsal úplně přesně, je to fakt opravdu jenom marketingové logo a tuším, že stálo kolem 24 tisíc, celý ten manuál a tady ta příprava a všechno. Pokud jste si všimli Benešovských novin, tak to s tím samozřejmě také souviselo, že ty noviny vypadají teď ten rok jako trochu jinak a podobně, ale je to ten cíl, co si právě teďka řekl. Není to dogma, není to alfa omega města. Tak máte ještě někdo nějaké dotazy? Pokud ne, já bych chtěl všem poděkovat za 4 roky práce, především zastupitelům, úředníkům, protože bez nich by to nešlo. Chtěl bych poděkovat i občanům, že to s námi vydrželi. Držte palce všem. Čekají nás volby podzimní. Samozřejmě, tak jak tady už dneska padlo, nebudou to lehké roky, protože ta politická situace ve světě úplně nepřeje Evropě, ale nebudeme malovat čerta na zeď. Tímto ukončuji zastupitelstvo města Benešova nad Ploučnicí, poslední v tomto volebním období. Díky.